Marie Rootová, je to tak, babi, že jo? Ano. Ale pro všechny u filmu si byla babička vždycky, že jo? No, no, no. Tak prosím tě, teď mi řekni, jak ty jsi se vůbec tenkrát k filmu dostala? No? No, byla to velká náhoda, protože vnuk chtěl k filmu, tak jsem mu přes internát našla společnost a protože u ní měl úspěch, přijali ho, já tam s ním jezdila, no a tak tam jsem skončila i já nakonec. A teď mi řekni, jaký to pro tebe bylo, když jsi poprvé stála před kamerou, co? No, tak... Byla jsi mladinka. Je, tak to už vůbec ne, to je přehnaný, ale bylo mi mnohem líp, to je pravda, byla jsem o hodně mladší, takže mi bylo líp, ale... A teď mi řekni... Já jsem z toho měla hromnou radost, bylo to moje takový... Ty jsi byla taková hodně dojatá. Ty jsi chtěla už jako dítě hrát někde v divadelním spolku a nešlo? Já jsem už jako dítě hrála. Já jsem, protože těsně po válce se mohlo, smělo, tak co se smělo, to se dělalo, tak se hrály i divadla na vesnici a já jsem hrávala dost. A vždycky mě mrzelo, když mě neobsadili jako vílu. Ty jsi chtěla být vílou tedy? Chtěla jsem být vílou, no a záviděla jsem těm vílám. A mě pan řidičí vysvětlil, že ať jsem pyšná na to, že hraju, co hraju, já jsem hrála dceru, třeba Ševci, a že hraju vlastně hlavní roli a že mám být na to pyšná, že já tam mluvím a vlastně hraju, tak a tím mě uklidnila, nabrala jsem takový sebevědomí, že už jsem potom si starosti s vílama nedělala. A teď mi ještě, babi, řekni, prosím tě, ty jsi takovou tu první velkou roli, která je teď vidět na internetu, tak si dostala ve skladbě Hany Hegerové Podměšilý host. Někteří takový ty, co chtěli být zlí, tak říkali o tom, že nejseš Hana Hegerová, ale ty jsi nechtěla být Hana Hegerová, ne, že? Nechtěla, ty jsi vlastně hrála barovou zpěvačku. No. Jak vzpomínáš na tenhle ten klip, když se natáčel v Dolánkách? No, já jsem do toho klipu vplula tak nějak, já jsem byla snad i jakoby ne úplně přesvědčena, protože jsem nevěděla, jak vlastně to bude probíhat. A najednou, až jsem se sama divila nad sebou, jak jsem do toho vplula jakoby lehce, jako bych to byla já sama. Jako bych to prodělala, prožila. Potom si natáčela také videoklip třeba, kde jsi byla královna. Tam jsme se ti smáli, že tam vypadáš jako papež trošku. To byla pohádková písnička, tam se hrála s Honzou Hejdukem a Martinou Rosenkrancovou. No a taky jsi si zahrála vlastně v takovém československém klipu, protože se Slovákem Petrem Kováčem si natočila písničku Píšu vám, pane, v rozpacích, že? No. To bylo taky takový hodně dojímací. Teď mi ještě jako řekni, ale počkej, to vlastně, a to ty teď nemůžeš stejně říct, ti nikdo nebude věřit, ale jaký jsem byl já na tebe jako režisér? Jako režisér? Ano. No tak respekt jsem měla. Pan režisér byl proti mě mládě, ale já jsem přesto z něj měla velký respekt. Já jsem si brala jeho slova vážně k srdci, že on tomu rozuměl. A já jsem mu byla vděčná za tu příležitost, že jsem si to mohla ještě na těch prknech. Nebo prostě kolem té kamery a kolem těch jakoby diváků. Že jsem si to ještě mohla vlastně na konci svého života zkusit. Já jsem si to zkusila na začátku svého života. Když vypukla televize, tak už to možnost nebyla. A teď jsem si to zkusila a jsem ráda, hrozně ráda, že jsem si to zkusila. Tak a teď mi řekni, když už je člověk starší, nebo říkat starý, jo, to je ošklivý. Řeknu, když už je člověk starší, myslíš si, že nemá už šanci jít před kameru? Jako třeba teď se zeptám přímo tebe. Ty jsi si teď řekla, no. Už jsem to zaklapla, před kameru nejdu. Nebo když ti dám další z rolí, tak to bude pro tebe výzva. Jo, tak výzva by to byla. Ale teď jde o to, jestli moje hlava a moje pohybový ústroj, jestli to ustojí. Tak víš co, my se budeme těšit na to, že ustojí. No. A ještě vznikne další nový videoklip. Co ty na to? No zkusit se to může, no, když tak se to hodí do koše. A ještě se zeptám na takovou otázku, jak to by se líbilo natáčení vždycky v Roudnici nad Labem? No tak to je pro mě místečko úplně úžasný. Takže tam výborný. Ano, tam je mezi nima všema dobře. Tak a protože teď nově startuje Fénix Radio,
Tak co by si popřála všem těm moderátorům, kteří budou usedat k mikrofonům a snažit se pobavit lidi? Co by si jim popřála? No tak to, co se teď dovídám, co se rozjíždí, tak tomu strašně fandím, protože co se i dovídám, že se tam bude zpívat písničky, který jsem tak ráda poslouchávala a nikde je teď neslyším. A vůbec, co tam teda má probíhat, tak tomu hrozně fandím, protože konečně budeme taky slyšet něco jiného, než obsání někde na podium a mávání rukama a nohama. Takže prostě fandíš všem moderátorům. Naprosto, no. Tak a teď ten příslib, že přijedeš a natočíš nový klip, teď ho chceme slyšet. No já to slíbit můžu, zkusit to můžu. Ale jaký bude výsledek, to se uvidí, protože čas pokročil a zdraví taky nechce si dát říct. No tak už si se to může, no. Tak my ti děkujeme za krátký rozhovor a těšíme se na tebe v Roudnici a zatím ahoj. Já taky, já se taky těším. Tak ahoj.